oceánům vládly ryby, dokud se nezjevil člověk. Připrav se na uchvatné putování pod hladinou vod a na legraci, při které se budeš zalikat smíchy. Sleduj veselé postavičky a bláznivé situace. Dobrodružné pátrání po nejkomičtějším živočichovi planety, malé rybě zvané Clown. Hledá se Nemo. Dnes v 9 a ve 20 hodin pouze na Disney Channel.